OK, zdarec, vítám vás u hry Call of Duty Ghost. Dneska se nepodíváme na single player, ale bude to multiplayer, a to hlavně ze dvou důvodů. Za prvé, jak jistě všichni víte, nebo většina, nebo doufám, že aspoň někdo, tak na týden teda odjíždím a potřeboval jsem ještě si jenom nějaké rychlé video, což mi přijde Ghost multiplayer docela rozumná volba. No a za druhé, tato hra je teď free na Steamu a hlavně Double XP Weekend. Tak, mrknem na to. Ukážu vám svoji postavu, moje klasa se jmenuje opět YouTube Money. Takže primárka K7, sekundárka MP443, ani nevím proč ji mám, ani nepoužívám a asi jsem si už měl koupit dávno něco lepšího, no nevadí. Potom perky, já vám to ukážu tady, tak Side of Hand, Steady Aim, Scavenger a ICU. Potom Strike Package, Setcom, Guard Dog a Maniac, tak. Dneska ukážu jenom jednu mapu z Ghostu, protože já bych chtěl Ghosty natáčet i po dohrání singleplayeru. A to znamená, že bych chtěl i víc rozebrat tuto hru. Tak, jinak omlouvám se, ale je dost možné, že mě to bude občas lagovat, protože multiplayer mi jede prostě hůř než singleplayer. Což je docela na nic. A tady máme toho psa. Taky pěkný lag. Uf, to bylo fous. Takže mě to jede hůř, no a... Z toho důvodu to mám nastavené na nižší detaily a potom hlavně prostě je nepříjemné to lagování, co to bylo. Je to fakt hrozné a já už jsem z toho zoufalý a hlavně tohle, ten ti ghosti to mě nechce vzít DX Story, takže nemůžu natáčet přes DX Story, tím pádem musím natáčet přes Shadowplay a to je naprosto tragické, já jsem to nechtěl říkat nahlas, ale je to naprosto tragické, ten Shadowplay. A absolutně se mi to nelíbí. No, nevím, fakt, prostě ten Shadowplay se mi nelíbí. A dál ty mapy v Ghostech jsou docela dost velké, což se mi taky nelíbí, protože Call of Duty si vždycky zakládal na tom, že prostě ty mapy jsou malé a jsou akční. Že to prostě neodpovídá realitě jak třeba Battlefieldu, ale prostě ty mapy jsou malé a je to lepší. Jenomže v Ghostech jsou ty mapy velké docela a je tu strašně moc kemperů. To znamená, že fakt ty mapy nejsou úplně dobré. Nejsou dobré, ale tak on je taky úhel pohledu, no ale mně osobně se teda moc nelíbí. Tak někdo nám tam hodil letající talíř, já si hážu pod nohy granáty, protože mě se pokaždé něco musí dosrat, buď se mě sere myš, nebo prostě všechno se mi sere poslední dobou, tak. Tak ten je tedy nade mnou. No ani nevím, jestli bych ho mohl zabít přes jeď, ale tak to by si pak mysleli, že mám cheaty. Tady se schovat. No, dobrý, tak to mě nevyšlo. Ale je zas pravda, co si mi líbí u Ghostu, je ta tabulka score, která je tak pěkně vpravo, nebo si tady můžete tak zmenšit. Což si mi hodně líbí, protože se samozřejmě neukazuje přes celou obrazovku. A tím pádem je to takové přehlednější a jo, líbí se mi to, není to vůbec špatné. Tak, ale už bych měl začít hrát, protože zatím mě docela dávají, ale ty úhel pohledu, že jo? Ne, tak ty si tam... No počká, neschávej si, je jenom asist. Nevadí, toto poměrně... dobrý, ještě že tak, naštěstí. Fakt se do toho musím dostat, protože teď jsem to chvilku nehrál. Mám teprve level 12. Ale jako není to úplně tak špatné, ten multiplayer. Myslel jsem si, že to bude horší a není to zlé. Samozřejmě jsou i lepší, ale není to tak hrozné. Tak ale fakt už musím začít nabírat score, protože to moje zatím naprosto tragické. Stejně jako Shadowplay. Ne, a tak ten Shadowplay prostě nelíbí se mi to s ním to nahrávání. Počkej, kde tam je? Jo, tady je ten blbý pes. No, super. Si vždycky dostanu někdy, kdy jich je moc a zvlášť, že tam ten pes, tak je to ještě horší. Ale toto mě nemohl zabít, pro boha. No, nedaří se mi. Nedaří, zatím poslední, což je hrozné. Tak já tyhle tu mapu nemám moc rád, nebo mám, no, ale mám, dobrý. Teď jsem se trochu dostal na kobylku, ale teď mě zase nic hodil, protože to je prostě typy, ale tak zase říkali, že vlastně ti hráči, že to je hardcore, prostě že
moc nevydrží, ale mně to zatím tak vůbec nepřijde. Protože já ať střílím jako idiot, tak stejně vydržíš vždycky víc než já. Což mi nepřijde fair, jako to mi absolutně nepřijde fair. Ajajajaj, skoro jsem tě měl. A nevadí, už se to trochu vyrovnává. Super, tak to se mi vždycky stane, že já chytnu prostě lagy a... A pak je to hrozné. Prostě potřebuji vždycky, teď jsem před chvilkou hrál, no před chvilkou. Dejme tomu, že před chvilkou, pouze zadu. A prostě tam byli tři borci, dva už jsem zabil, po třetím jsem střílel najednou big luck. Ne jako velké štěstí, ale velké zaseknutí. A no to ono. Tím pádem jsem mohl mít krásný triple kill. Ale bohužel no. Tak, to jsme dali jednu mapu, ale jo, dáme ještě jednu. Ještě se do toho musím dostat. 11 kude víti, no jako nic moc, ale... Na začátek docela dobré. Dáme teda ještě jednu. V týdnu bych měl teda někdy nahrát ten loadout, už jsem to zrendroval. No, asi to bych to viděl asi tak na úterý nebo na středu a potom další video zkusím hodit až o víkendu, když dojedu. Takže fakt, pokud budete chtít nějaký koment, nebo pokud se budete chtít na něco zeptat nebo cokoliv, tak to napište, ale já vám odpovím, až přijedu. Nebo vlastně ona je tam Wi-Fi, tak uvidíme. Ale ten můj mobil, který je Nokia 3310, který... A já jsem tam zabudoval Wi-Fi, a ne jako to nejde na Wi-Fi, ale já si s sebou vezmu pevnou linku. Pak to tam zapojím a ono to pojede, jako to je bez problému a normálně přes drát, jak na začátku 21. století to pojedu. Tak, škoda. Škoda, málem jsem ho tam měl, ale už jich tam bylo moc. Ale nevadí, fakt tato mapa je docela dobrá, mám ji rád. Protože mě docela bavila i ta mise. Tak super. No, co se mi tady líbí, je tady ten sklus, a.k.a. Crysis. To je docela v klidu. Oh, lagy, ok. Dobrý, Nevadí, dal mě zezadu, ale nevadí. Položíme se sadkom. Tak. Hodíme tam granátek, jsem druhý. Absolutně netakticky jsem ho hodil, ale to nevadí. Tyve, neříkej mi, že přežiješ, jako. Oh, to se mi fakt nelíbí, jako to... A ne, to je prostě o skillu a ten já nemám. Nebo mám? No, jak se to vezme. Tak, půj schovat se, oh, lagec, dobrý. Frajerský sklus. Ukaž mi frajerský sklus. Naplno, ukážu ti frajerský sklus. Jaký to bylo? Fakt dobrý. A jak to vypadalo? Úžasně. Blbě. Nikdo. Ty vole. Fuj. Oh. Hodně se tady využívají brokovnice, což se mi vůbec nelíbí, jako. No, protože já jsem odpůrce brokovnici a snajperek. Když už ho mám, tak sakra na mě jdou ze zadu, to je hrozné. To je příšerné. Rád bych si zanadával, ale já budu slušný. To jsem si ani nevšiml, že tam je takový kempa za krabicema. Už zase, ale už se mě na začátku trochu dařilo a už jsem to zase zakřikl, sakra, co to bylo? What the fuck? No. Už je to zase horší, ale já myslím, že já to ještě nějak zvládnu. Arrivederci, my friend. Fakt, jak vidíte, to se moc nestávalo, aby v mapách Call of Duty Expiry, ty vole. Kempili ti lidi, nevím, jak si můžu splést, Kempili Expiry. No, nevadí. A teď se to fakt moc nestává, teda teď se to hlavně stává. Dřív tomu tak nebylo, ale teď už prostě je to tak a... Fakt, co se dá dělat, no. Můžeme si zanadávat, ale to není náš styl. Fuj, jsem se lekl, že ten je proti mně. Jak jsme na tom 6-8, no tak to je tragické.
Kde jsou všichni, ale tady furt na mě chodili 3-4 a teď nemůžu potkat ani jednoho, ty vole, proč jsem ho chtěl knifenout. Jsem trouba. Ne, ne! Buď ho chci knifenout, nebo tam hážu granát, jako, to je přesně Hawk style. To je nepoužívejte Hawk style. Protože budete litovat přesně jako teď, já na ty granáty seru, stejně tak nikoho nezabiju, ani neoslepím. Jsem na tom zase velice špatně ze skóre. Ale ono to tak prostě... Teď tebo mě ani nestřílel, ty vole. What the fuck? Ono to tak vždycky prostě je, že když nenatáčím, tak jsem vždycky většinou první, ale... Co mě fakt sere je to, že odstranili Fater mod. To je docela na nic a... Jakože... Fakt se mi docela dařilo, když jsem to teď hrál, ale... Jelikož tam není, tak... Je to hodně těžší, no. Nebo, no prostě, nemůžu si ty moje záznamy přehrávat a dávat je na YouTube, no. Prostě jedině živě a, nebo ne jako živě, samozřejmě můžu si natočit nějakou mapu, která se mi daří, ale těch jako, dobrý, dáme si pejska, ukážu vám ho. Kde je můj hafánek? Já nechci setkom, nechci hafánka. Tak, pojď. Zapískáme. Tady je. Pojď. Jahu. No tak, ale jo, zabil ho, super. Sponže tak, jako, když je jo, tady je, super. Když je ten pes s váma, tak je to super, no ale. Ale, když je proti vám, tak už je to horší, no. Ještě ho nikdo nezabil, dobrý, on se jako moc, takhle když po něm střílí, tak se většinou moc nebrání, jako.